Zdravotní příprava neboli první pomoc je základní znalostí a dovedností každého vojáka. Po celou dobu služby v armádě se vojáci neustále školí tak, aby každý z nich ovládal základní úkony neodkladné první pomoci v poli a aby je v případě potřeby uměl použít. Vojáci ovšem k samotné první pomoci při své práci nikdy nemohou přistupovat odděleně. Musí, na rozdíl od civilistů, brát ohled na taktickou situaci, okolí a na svůj úkol. Pokud řešíme nějakého zraněného při taktické situaci, tak musíme nejdříve opětovat palbu, potom komunikovat s velitelem a poté teprve řešíme toho našeho zraněného, ke kterému nás ten náš velitel vyšle. A jelikož jsme v nějaké bojové situaci, tak předpokládáme, že má nějaká zranění typu průstřel, tržná rána a podobně. Tím pádem naše priorita u takovéhoto člověka je především jeho odzbrojení, aby nám nemohl ublížit při nějaké změně vědomí a poté nějaké stavění masivního krvácení. Když se podíváme na druhý přístup k pacientovi, tak to je zpravidla přístup, který používáme v civilním prostředí, například při zásazích se záchrannou službou. To znamená, nehrozí tam nějaké bezprostřední naše ohrožení palbou anebo jinými činnostmi nepřítele, ale staráme se tam už přímo o konkrétního zraněného. Samozřejmě, když přistupujete ke zraněnému v civilním prostředí, tak na prvním místě je stále vaše bezpečnost. To znamená například, když uvidíte nějakého spadlého člověka z lešení, tak si musíte dát pozor, aby to lešení potom nespadlo i na vás. Popřípadě, když potkáte nebo uvidíte nějakého zraněného, který je spadlý do nějaké jámy, tak musíte dávat pozor na svou vlastní bezpečnost, abyste tam neskončili s ním. Pak teprve se můžete pustit do nějakého prvotního toho přístupu ke zraněnému, můžete se pustit do nějakého ošetřování toho vašeho pacienta nebo člověka, kterého jste nalezli. Pokud uvidíte na zemi ležícího člověka, tak první co, tak ho musíte hlasitě a rázně oslovit. Halo, pane, slyšíte mě? A zkusit, jestli na vás zareaguje. Pokud na vás nezareaguje, tak musíte k němu přistupovat s ohledem na vaši vlastní bezpečnost. Potom k němu přijdete, například kleknete, zkusíte ho chytnout za rameno, popřípadě s ním trochu zatřást a pokud na vás stále nereaguje, tak poté řešíte nějakou pomoc pro něj. Když vás tam je víc na tom místě toho incidentu, tak můžete zaúkolovat kolegu, aby zavolal zdravotnickou záchrannou službu na číslo 155 a vy se pouštíte vlastně do první pomoci tomu pacientovi. Pokud přistupujete k pacientovi a pacient na vás reaguje, komunikuje s vámi, tak ho můžete vytěžit, zeptat se ho, co se mu stalo, proč tady je, jestli je v pořádku, jestli ho něco bolí a podobně. Pokud ten pacient nereaguje, tak si toho pacienta prohlédnete, jestli někde nekrvácí, prohlédněte si i tu scénu toho incidentu, to znamená, jestli leží pod nějakou budovou, anebo jen tak leží na zastávce, může vám to mnoho prozradit, jestli ten člověk má spíše úraz, anebo jestli má spíše nějaký vnitřní problém, to znamená, že může mít i třeba zástavu srdce, když na vás nebude vůbec reagovat. Pokud se do nějaké takovéto situace dostanete, tak jste ze zákona povinni tomu člověku poskytnout první pomoc a minimálně zavolat zdravotnickou záchrannou službu 155 a kooperovat s dispečerem na telefonu. Pokud ten pacient na nás nereaguje a slyšíte, že pacient nedýchá, tak se jedná pravděpodobně o život ohrožující stav zástavu srdce. Pokud ten pacient uslyšíte, že dýchá a je teď jedno, jestli pomalu anebo rychle, ale dýchá. Pacienta obracíme na bok pro udržení dýchacích cest a pro případné zvracení, aby ty zvratky on sám svoje nevdechl. Pokud pacient nedýchá, tak zahajujeme nepřímou srdeční masáž neboli resuscitaci. Srdeční masáž provádíme tak, že klečíme vedle pacienta, vedle boku pacienta, je jedno, jestli pravého anebo levého, a dlaně našich rukou mu položíme na hrudní kost. Stlačování hrudníku provádíme do hloubky 5 až 8 cm. Pokud byste měli strach, že na tuto nepřímou srdeční masáž nemáte dost sil, tak i masáž s alespoň
poloviční silou má pro toho pacienta význam, než dorazí záchranná služba. Nepřímou srdeční masáž provádíme o frekvenci 100 až 120 stlačení za minutu. Často se uvádí pomůcka, že je to stejný rytmus jako písnička Rolničky, rolničky. Správná technika provedení srdeční masáže je taková, že vedle pacienta klečíte, máte propnuté lokty. Tu masáž provádíte celou svou vahou svého těla, abyste si udrželi sílu v pažích. Tento rytmus byste měli udržet až do doby, kdy přijede záchranná služba a aktivně si tu srdeční masáž od vás převezme. To znamená, záchranář vám dá pokyn, abyste tu srdeční masáž zastavili a že si ji přebírá. Za druhé, tu srdeční masáž byste měli přerušit, pokud ten pacient se očividně probudí a bude se vám bránit. Pamatujte na to, že když je vás na místě více zachránců, tak se v té srdeční masáži můžete střídat. Je to i žádoucí, abyste tu srdeční masáž udrželi kvalitní co nejdéle.